Pane Hejkale, jaký jste měl dnes ráno den, protože k těm mnoha absencím se přidali další dva hráči pozitivně testovaní. Věděl jste, do čeho jdete dnes? No, den, já jsem s tím byl smířený, jako, že prostě jdeme bez toho Vukadinoviče Řezníčka, měli jsme tam nějaký ztráty jako Handara i Grigar, takže já jsem s tím byl smířený. Jako. Ale jakoby musím říct, že dneska jsme hráli velmi dobře. Jako. My jsme ty problémy, v kterých jsme, tak jsme to nezapříčinili dnešním výkonem. Co se týče té situace okolo vaší osoby, stalo se něco v posledních dnech? Opravdu jste dnes šel do zápasu s tím, že bude poslední, pokud nezvítězíte? Ano. Jak jste působil na mužstvo v kabině před zápasem o poločase? No, takhle, působili jsme pořád stejně, kluci věděli, o co hrajou. Já si myslím, že tohleto není problém jakoby Hejkala. Tady se budeme ptát, co dál, jako, protože máme tady nějaký hráče prokovidovaný a hlavně tady máme hráče se svalovým zraněním a to je Mareček, Schejbal mi tam ty dneska kulhal a Grigar a to je Hannerreich a prostě to není za týden, že a svalový zranění to je další dobu a teď Teplice jedou do Boleslavy a mají doma Olomouc do Plzně, takže to je těžká situace a prostě musí se to nějak vyřešit. Co se týče nasazení Admiral Jevakoviče, on sám se vyjádřil, že už by úplně nechtěl hrávat zápasy od začátku. Přemlouval jste ho dlouho? Nemusel jsem, protože Leva věděl, jaká situace je. De facto já jsem měl na lavici jenom kluky z bývalé juniorky, kluky z Bčka. Nikoho jiného jsem na lavici neměl, takže to prostě to bylo daný, že musí hrát. Cítíte v tuhle chvíli zklamání, křivdu nebo hořkost? Nevím, jak by se tady k tomu vyjádřil. Zklamání. Křivdu rozhodně ne, hořko rozhodně ne, zklamání z toho, že asi určitě mé angažma v Teplicích je u konce, ale zase, jak říkám, přeju Teplicům, aby se z té situace co nejdřív dostali, ale těma zraněníma si myslím, že to bude velmi těžký, ale já doufám, že to Teplice zvládnou. Děkuji vám za rozhovor. Mějte se hezky, naschledanou.